ten už jednou vyhrál. No, ukaž se. Hezky. Toč. Šikovnej. Bomba. 28. Zdá se, že to je nejlepší čas. Ano, nejlepší. A pak jste přátelé viděli jízdu vítěze. No, říkám, že vyhraje po druhý. Takže nechce nic, ale soutěže vám vyhlásím. Vítěz je jasný, jako... to mě znám. Slečná si sportovní ambice. Tak vám to vyhlásím. Ale pak rád chladám. O klobásu jsme měli. Jo, ty natáčíš? Ale už je nemáme. Rozdali jsme to dětem. Dětským domově. Za 35 korun jedna. A pěkný závodiště. Tamhle je moc lidí. No, takže čekáme v poločase. Jo, přesně tak. Vůbec nevíme, co máme čekat. Už žlutý vlasy. Cože máš? Žlutý vlasy, tady koukej. Jak tam je ten sluníčko, vidíš? Tak máš žlutý vlasy. I'm ready, I can fly. Jsme pod slunečníkem. Až mutný. Všude je teplo. Vedro. Jsme říkali, že tady je se 120 km skákat s Emi. To bude. 120 cm. A budeme lítat. Kolik má Eni? Kohoutku? 130. To skočí. Skočí. Hnedka. No. Nikče tady mobiluje, já tady selfiečkuju, tady sedou lidi, tamhle ten taky, tady je taky fotograf, nebo i pro mě, že to je čistý. No jo, Nikča řídí, nemůže, ale ty ne, ty jsi mohla, ne? Já bych si dala pivo, já mám taky kofolu. Já asi taky. Tak jo. Tak my se zase ozvem. Au. Jsme úplně splavený, v kolik a půdek jsme zelený. Přesně tak.